Odhlásíme se a pak vypneme počítač. Start. X. Tímhletím jsme otevřeli tohle. 2 šipky. Nahoru jsme na vypnout nebo odhlášení. Jo, vypnutí nebo odhlášení. Dáme Enter a tady je odhlásit se. Teď Enter další. Odhlašování. To ne. To nic. Teď počítač vypnout. Vypínání, vypnuli jsme počítač. Naschledanou, komentujte nás, dejte nám like a odebírejte. Čau!